Takže tohle je testování mikrofonu v extrémních podmínkách, kdy jsme teďka na výletě, jsme na svatém kopečku, mám tady mikrofon, mám tam windshield a snad to teda dobře snímá, funguje. Staro mě natáčí, Staro, můžeš se natáčit, let's go. A no, tak zatím pis. Jsme live. Takže my jdeme teď za Peťou a zeptáme se ho, kam nás to zatáhl. Aha, on je tady, že je tam. My máme dotaz, proč musíme trpět takovéhle počasí. Tohle počasí bylo domluvené. Jestli jste si všimli, jak jsme vystoupili, začali jít, tak se spustilo tohleto. Protože celou zimu nám to chybí, tak jsme si říkali na Spiceupu, aspoň teďka si to musíme dopřát. Sice teplota na sníh není, ale je vhodná aspoň na ty kroupy, takže aspoň takto. Díky bohu za to. Jo, dobře, děkuji. Já si myslím, že je to velice speciální nadílka. A určitě to bude stát minimálně za zážitek. Taky si myslím, na to nezapomenem. Díky za rozhovor, můžeme pokračovat dál. Tak pojď už to zapni. Majda. Takže jsme tady s Majdou a máme tady totálně brutální počasí a ona je strujcem téhle procházky, takže všechna vina nebo obdiv na ní. To posoudíte vy. Co nám k tomu řekne Majda? Tohle bylo dopředu plánovaný, to je součást atrakce, jo, to, abyste si to jako užili, měli trošku zážitek, tak to je k tomu. Hele, to je kampaň, ani než kampaň. já si to taky jak myslím právě, no, ale rozhodně jsem rád, že nemáme nějaké basic počasí, protože pak by to nikoho nebavilo, ale... Právě, to je ono, to potřebujeme trošku zažít ten adrenalin, trošku toho počasíčka, jo, štětíčko. Kameraman silně nezvládá. Díky za rozhovor, díky. Děkuju, taky. Adame, pojďme se zeptat nějakého klasického účastníka, jak to prožívá, jo? Maťo. No. Spovídali jsme strujce procházky, ale teď se musíme zeptat klasického účastníka, jak si to užívá. Oni to velice obhajovali, takže mě zajímá, jak to prožívá účastník Spiceupu jako si ty. No, tak já bych řekl, že toto je dobré, ale myslím si, že by to mohlo být lepší, kdyby to bylo lépe zařízeno. Lepší organizace a trochu lepší domluva mezi jednotlivými skupinami. Dobře, díky Maťo, ale... Že kdyby počasí bylo trochu lepší, tak by si vůbec nikdy nestěžoval, ale to A co ti nevyhovuje na počasí? No, jak mi to podá do obličeje ten sníh. To je jenom nepřipravenost. Jdem zazpomínat na staré časy. Tak pojďte s námi do kostela. Tak jo, takže já jsem tady dneska s Víťou a já osobně bych se chtěl zeptat, jak dlouho hraješ na housle? No, na housle 16,5 roku hraju teďka. Hezky. A vypadá to jako, že fakt ti to jde, ale to je důležitá věc je, jestli tě to baví. Baví mě to moc, děkuju moc, si to vážím, že se ti to líbí. A baví mě to určitě moc, nebylo to tak vždycky, musel jsem si v tom najít svůj styl, svoji cestu, ale moc mě to baví a v osobním životě pomáhá mě to, je to prostě už součást mě, řekl bych. Aha, vlastně jeden z důvodů, proč jsem já začal hrát, tak bylo, protože jsem se chtěl naučit nějaké soundtracky z her nebo z filmu. takže to si myslím... To je dobrá motivace, můžu to doporučit. Já jako sám mě housle začaly bavit ve chvíli, kdy jsem si dokázal zahrát Piráty z Karibiku. Ten soundtrack, takže... No a já jsem se chtěl ještě zeptat, co byla asi nejtěžší písnička, co jsi cvičil? Jako mezi hudebníky se
objevuje takový pojem, říká se mu sluchař. Když je člověk sluchař, tak hraje podle sluchu, že nepotřebuje noty. A já tím, že jsem sluchař, tak pro mě většina těch písniček, když si je naposlouchám, tak už pak je nějakým způsobem dostanu na ty houby. Všiml jsem si, že tady na Spice-upu vůbec jako noty pro tebe nic neznamenají, jako jedeš si svoje prostě. Je to tak, takže pro mě jakoby nejtěžší, co jsem kdy hrál, tak nebyly písničky, ale skladby, který jsem dostával. Když jsem normálně na zušku chodil, který mě spíš technicky zlepšovali, asi nejtěžší, co jsem hrál tady z toho, tak bylo na absolváku, si myslím, no to bylo nějaká skladba Al Ongareze, myslím, se to jmenovalo jakoby na takovej čardášovej styl. Aha. Tak to bylo asi nejtěžší. Ještě by mě zajímalo teda, zase mimo toho, co mimo tuhle branži, co říkáš zatím na Spice Up, jak se ti líbí? Spice Up je úžasný. Spice Up si moc užívám, protože je to příležitost pro to, abych se potkal s dětskama v podobné věkové kategorii, který řeší třeba podobné věci v životě a moc si to vážím, protože třeba z té oblasti, z které já jsem, tak jako nemám tam až tolik vrstevníků. A ty jsi s kamenou pro osvětlení? Z Brna. Yes. Tam nás až jako tolik není, že jako bych tam měl přímo vrstevníky, s kterými bychom se nějak takhle potkávali, takže jsem rád za takovou příležitost se potkat s lidma. Jasně. No a ty vedeš teda skupinku, jak já, že jo? Těšíš se na to, bojíš se, nebo jak vnímáš skupinky všeobecně? Tak já jsem rád s lidma, rád se s lidma bavím, takže pro mě být vést tu skupinku je samozřejmě na jednu stranu obrovská čest a zodpovědnost. Děkuju Erikovi Popovičovi, že mě tu příležitost dal. Taky díky, Eriku. Ale je to něco, co si užívám. Já prostě fakt jsem rád s lidma, rád se s nima bavím, takže strach si myslím, že asi ne, spíš prostě nadšení. Baví mě to a užívám si to, tak bych to popsal. Fajn, jinak já si taky užívám to, že směřujeme právě na oběd a nejspíš se vidíme u dalšího rozhovoru. A to ještě musím taky doporučit, na Spice Upu je úplně dokonalý jídlo, ale fakt jakože dokonalý, opravdu, takže na oběd se velice, velice těším. Takže díky Vítěvi a my se pokračujeme zase, předám slovo do studia takzvaně. Takže, jsem rád, že jsme mohli absolvovat tuhle procházku. Natoč všechny ostatní, jak jsou spokojení. Jak máme prokysličené mozky. A teďka jdeme na luxusní oběd. Doufám, že... No, doufám. Vím, že bude stát za to. A bude to taková odměna za tu dnešní dramatickou procházku. Auto mám nahoře. A já jsem ready, mám hlad, nevím jak vy, ale myslím, že všichni. Takže čau. Já bych rád řekl, že mám hlad, moc se tu o mě nestarají, moc mě tu nekrmí, bych chtěl dom. A doufám, že bude dnešní první teplé jídlo po dvou dnech konečně dobré, protože už mám fakt hlad za ty dva dny. Konec. Jídlo vypadá naprosto delikátně a nemůžu se dočkat, až se do něho pustím. Takže taste test polohňovská kuchyně. Ještě hřížiček. Hezky, pojďte na to. To je veganské, když tak, jo? No. Musím se přiznat teda, že toho jsem fakt, ne, ale fakt se mnou nečekal. Fakt je to dobré. Takže to si spálím pořádně.
Kolik mega, dobře to vypadá. 10. Je to dobré? Fakt 10. Takže teď po tomhle super obědě se podíváme do kuchyně a vyspovídáme trochu ty, kteří jsou za něho zodpovědní. Dobrý den. Pojďme tady. Takže my jsme došli vyspovídat ty, kteří jsou zodpovědní za ten úžasný oběd. V čem je tajemství toho, já bych řekl, i masa pomalu, které fakt chutnalo jak maso, ale přitom to nebylo maso. Já nevím, v čem je tajemství, no, tak nějaké zkušenosti člověk má, no. Takže snad to dobře chutnalo všem. Já myslím, že můžu říct jménem celého Spice Upu, že to všem moc chutnalo. To jsme rádi. Fajn. Zbytky nejsou, to je super. No, zbytky určitě nebudou. Takže jinak tohle je teda školní jídelna, školní kuchyň. Zajímalo by mě, jak se vám tady vaří. No je tady super, je tu hodně místa, hodně stolu, mám tu hodně pomocníků, takže je to super. Takže chválíte tady účastníky. Chválím. Fajn. Jak zvládáte situaci tolika strávníků? No tak, oběd je vege, tak to je v pohodě, nemusím mít vařit dva jídla a na snídání a večeři si každý vybere, co chce ze stolu. Takže není to tak hrozné, jak se může zdát, pro někoho by to bylo úplně odstrašující, že má živit tolik lidí. Pomazánky domácí jste měli, croissant udělaný domácí. Moc si ceníme. Domácí. Jo, takže já si myslím, že tady prostě není vůbec konkurence v kuchyni, co se polehňu týče. Tak snad. Dobře, tak to je asi všechno a já děkuju teda za rozhovor. Děkuju, že pro nás vaříte a moc to vážíme. Taky děkuju. Takže uvádíme za pochodu, mám klasické zpoždění, jdeme cvičit. Tam je kuchyň. Takže první se bude hrát florbal. Takže florbal se bude hrát první. Ale pak se těšíme na volejbal, takže to je pohoda. Nejsem ready ani na jedno moc, protože můj dominantní sport je tenis. Ale ani to není můj dominantní sport. Tady je tělocvičná. Takže co nám řekne, jak se, Eriku, můžeš? Jak se těšíš na dnešní florbal? Jo, na dnešní florbal se těším velice moc, protože tam přišli elitní hráči z celých Čech a Moravy, takže to bude nářez. Fakt máme se na co těšit, bude to jízda. Budou lítat míčky, předpovídám výhru. Snadné hlavy. Ne, hlavy určitě ne, doufáme. Fajn. Jo, děkujem. Díky. Já nemám co k tomu říct už prostě. Nevím, ale tenhle záběr vypadá dobře. Jo? Takže já už jsem prostě nachystaný, už se těším. A hrozně si užívám to, že mám kameramana, protože to není zvyklost. Dobrý večer, milé diváci a diváčky. Vítáme vás od dnešního zápasu mužské ligy a jedné holky. Nic proti. A je tady nastoupeno kolem 13 hráčů, rozcvičujou se a vznikají hroty celkem. A hra! Eda Prchlý dostává míč, má bartončík. Pavel přebírá balón, oranžový. A Eda se snaží a nemá tam nikoho komu nahrá. Pavel má balón, Eda se nedává a hraje. Černý střílí a šance. Luboš se snaží, nahrává Víťovi. A pro černé to je 1-0. Prchlík. A dáme off tempo. Off.